Mám hrozně rád chyby. Je to úžasná věc, dokud je děláme dobře, teda samozřejmě. A taky mám pocit, že jsou vlastně hrozně vzácný, aspoň v biznise. Já mám pocit, že mám spoustu oddělení ve firmě, které nemají jedinou chybu za sebou. A přijde mi to jako poměrně škoda, aspoň to tvrdí na poradách. A kdo si myslíte, že čte e-knihy? Jak vypadá typický čtenář e-knih? Tak je to takhle. Asi nejvíc pro tu změnu toho image e-knih udělal covid. No, protože najednou nakladatelé, kteří nemohli nic prodávat, tak nám psali a hrozně nás prosili, aby jsme dávali jejich knížky do akcí, protože chtějí prodávat, aby se udrželi vůbec nad vodou. Kampaně Neprint neprodávali print. My jsme vždycky nalili peníze do nějaké kampaně a ono to zase zvedlo prodeje e-knih. Tohle je, prosím vás, to, co nám dělá teď největší díl tržeb. Já nevím, co si vesmír, na co si hraje, ale jako tohle je opravdu komický.